pořád, opravdu správně rozšiřují kategorii. Je vidět, že ty auty, motorky jsou si zase podobně rychlé a zase spolu usilovně bojují. Už tady mám Lukáše, tak musím se ho zeptat, jaký to je pocit vlastně. Tam tady je strávíš bitvy, kolo na kolo někým. To nebylo úplně jako jízda pravidelnou jízdu, to bylo občas docela ostrý. No, tak každého závodníka, prostě je u všech, já nejsem rozhodně žádnou výjimkou, že všichni si pořád říkají, je to pravidelnost, pojede to jenom ohřát, vyzkoušíme to, ale jakmile na vás mávnou tím zeleným praporem, tak v tu chvíli je jako kdybyste odevzdali mozek v servisním zázemí za tím mechanikům a startujete do trati. Ale teď to nebylo tak strašné, včera jsme měli jeden stint, ve kterém jsme měli možnost jet v daleko větší skupině a tam jsem si tedy chvilkami opravdu připadal jako na závodní trati seriálu DTM. Skoro to vypadalo na kontaktní sport. Takže ale všichni jsme vyvázli bez škrábanců, takže dobré. Já jsem tam, protože sice tady naše tyhle motorky v tuhle chvíli jedou poměrně roztažené po celém okruhu, ale ty moje vaší skupiny aut konkrétně třeba 5-6 aut, které máčky a... Já jsem to pozoroval, speciálně Lukášovo auto, protože jsem zaměřil na tu 16-300 Felici, 44 kg, pamatuju si váhu 900 kg maximálně. Takže je zajímavé, jak ty kvůli v skutečnosti jede, takže jsem to pozoroval a viděl jsem, že tohletý problém je to ostatní nebyl. No, tak je to starší stroj, to podotknout a tak auto je zposilovat, že není cykla, musíme tak nějak potýč, aby to pomalu skončilo. Protože nevím teda, co budu dělat na Radostíně, ale dole pod Cichrovým si myslím, že už nebudu schopný zvednout ani profesní zemi. Ale to prostě je. Na druhou stranu jsem hrozně rád, protože nám pozorovatelé umožnili svést se i s těmito novějšími stroji a ukázat divákům závodní stroje našeho mládí. Nutno podotknout, že dneska vlastně v Francii, protože jsou byly homologovány v roce 1996, mají vystavenou homologaci jak 13-stovka, 16-stovka, tak i KitKar v roce 1996, tak už dneska vlastně Felicie v tomto roce můžou startovat mezi historiky, což je neuvěřitelný, ale já nevím, jak to vnímáš ty, ale ve chvíli, kdy auta mého vládí začínají startovat mezi historiky, začínám se přemýšlet na důchodový pojistky. Já už tenhle pocit mám od těch, co jsou historici favoriti a vlastně ty se třicítky tak trochu. Moje vládí byly 105, 120 a když Škodovka přišla, když tam jsou 30, tak ne, jsem si myslím, že to je. Jsem tady poslyším poslíbenou ukázku jízdy s Lukášem. Lukáš mě pozval do svého vozu, že se na tohletu projišťku moc těším a zároveň tady pojďme se říct, že už jsem si v dobydlení podle se své zpětlení je základní. Je to tak, protože pohledatelé si se mají kazitou, který si dvátu Thank you.